Buď zdrav, zde je mrzimor. Máš naši mravní sílu. Jsme čestní a vždy ochotní. Přiložíme ruku k dílu. Helga Mrzimorská se narodila zřejmě ve Walesu. O jejím dětství nejsou známy žádné informace. Není znám ani původ jejího příjmení. Buď se narodila do mrzimorské rodiny, nebo se vdala a toto příjmení převzala po svém manželovi. Delší dobu se znala s Rowenou Havraspárskou, která byla její nejlepší přítelkyně. Obě dvě patřily mezi velké čarodějky jejich doby. Proto také byli osloveni Nebelvírem a Zmiozelem, aby se podíleli na založení kouzelnické školy pro čaroděje a čarodějky. Helga souhlasila a spolu s dalšími zakladateli navzájem vybudovali základy školy a stanovili základní pravidla a řád, podle kterého měla škola fungovat. Během finálního dokončení hradu všichni čtyři umístili do malé uzamčené věže, která neměla být studenty nikdy navštívena, prastarou knihu. Kniha, vázaná v černé, dračí kůži, byla položena na dřevěném stolku. Vedle ní stál malý stříbrný kalamář, z kterého trčelo dlouhé vybledlé pero. Byli nazváni jako Pero přijetí a Kniha vpuštění a nachází se v Bradavicích i v současnosti. Spolu jsou jedinou možností, jak jsou studenti vybíráni ke studium ve škole. Chování pera a knihy je dáno díky dlouhověkému přetrvávajícímu kouzlu, které zůstává tajemstvím. Princip jejich fungování je následující. I hned, pokud se u dítěte objeví první známky magie, pero přestane být nehybné a vepíše do knihy jeho jméno. Ovšem i kniha má svou hlavu. A pokud není dostatečně přesvědčená o kouzelných schopnostech, zavře se a nedovolí peru vepsat do ní ani čárku. Přítomnost knihy má svůj důvod. A to bezchybné udržení všech motáků mimo bradavice. Což jsou děti kouzelníků, u kterých se neprojeví žádná kouzelná moc a nemají předpoklady stát se čarodějem. Rozhodnutí pera a knihy je definitivní. A ještě nikdy nebylo přijato dítě, jehož jméno by v knize chybělo. Po dokončení školy měl každý zakladatel svou kolej, do které chtěl přijímat studenty podle svých kritérií, jaké vlastnosti a dovednosti by měli mít. V případě Helgy to bylo ale jinak. Studenty si nevybírala podle jejich předností. Chtěla přijímat všechny bez jakéhokoliv rozdílu. Podporovala tolerantnost. Je známo, že studenti Mrzimoru jsou oddaní. Nesnaží se vytahovat před ostatními. I když mají čím, jelikož jsou dobří pracanti. Helga byla velmi nadaná v kouzlech týkajících se vaření a přípravy jídel. Její recepty jsou dodnes základ bradavických hostin, konajících se například na začátku nebo konci školního roku. Velkou zásluhu má i při zdokonalení kuchyňského systému na škole, kdy nabídla domácím skřítkům, aby zde pracovali jako kuchaři. Snažila se jich zaměstnat co nejvíce a tak jim dát bezpečné místo, kde by s nimi nebylo špatně zacházeno. Spolu s Godrikem byla zastánkyně toho, aby děti z mudlovských rodin mohly studovat ve škole, proti čemuž vystupoval Salazar Zmiozel. Nakonec si však Godrik s Helgou prosadili své. Vstup do mrzimorské studentské místnosti se nachází na stejné chodbě jako vstup do kuchyně. Student, který se chce do místnosti dostat, musí přijít k hromadě sudů ležící na této chodbě a zaklepat na ten správný v rytmu Helga Mrzimorská. Pokud se zaklepe na špatný sud nebo špatný počet klepnutí, zajistí si dotyčný postříkání octem, což je obranný systém sloužící proti odpuzení nemrzimorských studentů, kteří tu nemají co dělat. Pokud se však studentovi podaří dostat se přes sudy, ocitne se v malé kulaté místnosti, která je velice útulná jako jezevčí nora. Mimochodem jezevec je hlavním mrzimorským symbolem. Studentská místnost je laděna do žluté a černé, což jsou základní barvy této koleje. Atmosféru dotváří i spousta rostlin a květin, které tu pomohla zařídit ředitelka mrzimorské koleje, profesorka Prýtová, jež také vyučuje bylinkářství.
Na zdi nechybí i velký obraz zakladatelky Helgy Mrzimorské. Ta je na něm zobrazena jako žena kulatější postavy, avšak vždy s úsměvem na tváři. Má oblečeny šaty žluté barvy spolu s černým závojem a v ruce drží zlatý pohár. Tento pohár se symbolem jezevce na čelní straně byl vyroben samotnou Helgou k příležitosti založení školy. Měl zvláštní magické schopnosti, jako třeba přeměnu octa ve víno. Pohárek měla Helga stále při sobě, až po své smrti byl předán dalším příbuzným její rodiny. Časem ho zdědila Hepziba Smithová, starší čarodějka tučnější postavy a ještě tučnějšího majetku, která ráda sbírala starožitnosti. Jednu chvíli se o ní začal zajímat i Tom Radl, který pracoval u Borgina a Burkse a snažil se pro ně získat levně starší předměty. Hepziba byla ráda, když za ní Tom chodil. Jednoho dne mu ukázala své dva největší poklady. Řetízek Salazara z Miozela a i zmíněný mrzimorský pohár. Tomovi se oba dva předměty velice líbily. Hepziba si je ovšem chtěla i nadále nechat. Další den byla nalezena mrtvá. Tom Radl si odnesl tyto dva předměty a vytvořil z nich vitály. Po Bradavicích se šíří fámy, že mrzimorští studenti jsou nejhloupější kolejí ze všech. Není to ovšem pravda. Spíš se jen vyhýbají zbytečnému vytahování. Řada velkých čarodějů a čarodějek navštěvovala tuto kolej, jako například magiozoolog Mlok Scamander, Cedric Diggory nebo Hengist Zálesák, který založil vesnici Prasinky, nacházející se poblíž Bradavic. Závěrem je nutno ještě dodat, že mrzimorským duchem je tlustý mnich, jeden z nejpřívětivějších a nejpřátelnějších duchů na hradě. Stejně tak, jako jsou přátelští všichni členové Mrzimoru.